tady je Saturn a tady máme unboxing. Takže unboxing iPhone 16 Pro Max. Jako, kdybyste si mysleli, že vypadá divně, tak to je z toho. Takže to je unboxing iPhone 16 Pro Max. Musím oznámit, že to je fake, aby si nikdo nehejtil. Reálně já chci mobil Samsung Galaxy S24 Ultra, ale mám unboxing. Takže malá krabička s tímto dobrým kabelem. Very nice. A tady už máme krasavci. Tak divně zabalená. Dále, 1000 korun. A to reálný iPhone 16 Pro Max stojí jako 30 000. Tak, rozbalíme. Tady je iPhone 16 Pro Max. Jako je to aligátor, ale to. Tak. Zapne se. Tyjo. Asi je to bez zapnutí, ale mobil máme. Tak já ho půjdu nabít. A pak natočím short, jak to bude fungovat. Tak dejte like a odběr, protože při novém věci, tady při 50 lajku, tak 10 lajku, já na to vidím, říká 50, ale to je to. Tak budu mít další let's play s tímto miniautomatem. A tohle je moje studio. A tady budu asi hodně dlouho točit. To asi uvidíte hodně ve videích. Tak rád jsem vás viděl a uvidíme se v dalším novém videu. Tak ahoj!